Čau, já jsem David. Ahoj, já jsem Tobík. A já jsem Hlča. A máme pro vás další hru a další výzvu. Dnešní hra je zase na reakci. Dáme si dlaně proti sobě. Nedotýkáme si sebe. A já, nebo on, ten, kdo má prostě ruce dole, tak půjde nahoru a musí toho druhého plácnout. Budeme mít ty dvě verze, jedna je na zrak a druhá na hmat. Teď si dáme druhou verzi, zavřeme si oči, dáme ruce na sebe, aby jsme se dotýkali. A půjde o to, že on musí cítit, jak já z těch rukou sejdu a potom on ne. Koordinační výzva. V téhle výzvě budeme pracovat na pohyblivosti v kyčlích i na síle v trupu. Položíme kolena. Zvedneme jednu nohu, druhou nohu. Zandáme patu pod jednu, pak přidáme druhou. Přetočíme. Jednu nohu zvedneme, druhou. Patu pod k noze další, přetočit. Teď, když už tomu rozumíme, zvedneme ruce ze země a budeme to dělat bez rukou. Tak tímhle dneska končíme. Takže čau! Ahoj!